In this line of work, you need strength as well as instincts. Put it right here. Gotcha. Check this out. Ready? Go! That's why you picked me. Pojďme ukázat, že i dědek těm dětskám dneska nakupe prdel. Ty nikam už nepůjdeš a k tomu ještě pak léček dostaneš. Když ti šedne obrazovka, tak sám sebe se ptáš. Proč to furt hraju a chystáš si pro vás? Rajzům kolťáky, ať můžou pojevat chudáky. Z příběhů vám bude připadat neuvěřitelný, některé z nich jsou zcela fiktivní a vznikly jen pro vaše pobavení. Jsem fakt dobrý.